Tak já vás moc vítám a dneska tady mám balíček z Klubičkovny, který jsem si objednávala minulý týden. A chtěla jsem vyzkoušet pár nových barev a zároveň jsem potřebovala doplnit své zásoby, protože mi došla zelená na kočičku. Takže jsem si Klubička objednala, mám ji teď u sebe a chci se do balíčku jít podívat, takže pojďte na to se mnou. A objednávala jsem si tradičně půl kila výplně, protože ta výplň se prostě nikdy nestratí a je fajn a mě už opět docházela. Koukám, že je to víc cvrklé než obvykle. Tak to je celkem fajn, to nebude zabírat tolik místa. Tak, už vidím. A můj oblíbený čajík. Můj oblíbený čajík. Apple and cherry. Pecka. A tady je mých pár klubiček, pár barev. Tuhle růžovou kamilu znám v poslední době. A zaostří se. V poslední době jí celkem dost. Používám, protože jsem si říkala, že si další nějak objednám. Potom tady úplně jemňoulinka růžová. Trošičku tak jako má nádech do oranžové. Je to tenhle odstín. A tu jsem používala dřív hodně na chrastítka a právě jsem si říkala, že by se mi teď komu mohla hodit. A tohle bych řekla, že je jedna z nových barev. Ale mě jí to nechce vůbec vzít. Ona je taková krásná a výrazná oproti tady té fotce. Tady vypadá tak bledě. No to je prostě klasika, takovou barvu mi nikdy nechce ten mobil vzít. Ale tahle je fakt fajn. Vypadá moc hezky a zkusím ji pak zajít vyfotit ven na sluníčko. Třeba tam bude vypadat líp. Potom tady mám zelenou, která mi právě došla na tu kočičku a potřebovala jsem ji právě dokoupit, takže hurá, může se jí pokračovat. Potom tady mám tuhle modrou. Je to modrá, jak z příze byla ombre batik, úplně ta poslední barva z modré barvy, z toho modrého stínu. Tak tohle vypadá úplně stejně, taková tlumenější modrá a je moc hezká. Řekla bych, že tohle je jí dost podobná, akorát je malinko víc, tak jako do fialova. Je to tenhle kód a když je porovnám, tak vidíte, že jsou dost stejné, ale přitom je každá z nich malinko jiná. Klasická barva tělová na čumáčky žiraf. Tadle se prostě nikdy nestratí, ta je dobrá vždycky a na vše. Tu docela často používám právě, i kdyby byla potřeba nějaká panenka, tak určitě sahám po tady tomhle stínu. Moje klasická žlutá, tohle je žlutý odstín, který moc doporučuji na žirafky. Je opravdu krásná a hodí se na ně fakt strašně moc, takže pokud hledáte nějakou fajn žlutou na žirafu, tahle je fakt fajn. Pak tady mám jednu takovou vanilkovou žlutou, to je světlejší žlutá, tu jsem třeba používala na slepičky, pokud se nepletu, když jsem ji dělala na Velikonoce. A to je taková jemňoulinka, pokud třeba se někomu má narodit nějaké miminečko a třeba ani neví pohlaví, myslím si, že tahle jemná žlutá, to mi vždycky říkám baby barvy, takže baby yellow, je na to dostatečně vhodná a opravdu super. No a tady mám takovou krásnou zelenou, která vypadá opravdu jak reálně od květinek z tonky zelená. Tohle je třeba super na orchidej. Pokud byste někdo chtěli hačkovat orchideje, tohle zelená je moc fajn a moc doporučuji. Je opravdu super, vhodná a taková jako na to prostě dělaná.
Tak, a už jsem na dně. Takže si to tady vyskládám hezky. Co tam teda všechno bylo? Tady jedna růžová, druhá růžová, béžová, světle žlutá, tmavě žlutá, tady ty dvě modré a tady moje tři do zelenkova. Takže tohle je celý můj balíček z klubičkovny. Tenhle nákup nebo tato objednávka mě vyšla na něco přes na necelých 500 korun, něco přes 400, včetně poštovného a včetně té výplně. A já mám zase na chvilinku, opravdu na chvilinku doplněné barvičky, bylo to spíš takový to, co bych teď jako potřebovala a chtěla jsem mrknout na pár nových, hlavně na tyhle modrozelený odstín od vlny Heb od Kamily, protože jsou to nové barvičky, pokud se nepletu, takže jsem se na ně chtěla mrknout, chtěla jsem se podívat, jaké teda jsou. No a tady ty jsem spíš chtěla tak jako doplnit a tu zelenou jsem nutně potřebovala, jinak bych prostě balíček ani neobjednávala, kdyby mi tady ta lumpice zelená nechyběla na tu kočku. Tak jo, já to jdu uklidit, schovat a jdu tvořit. Tak se mějte.